Některé týmy mají dva hlavní trenéry, jiné zase dva sportovní manažery a jeden z těch spartanských Jaroslav Hlinka je s námi ve studiu. Hezký večer. Dobrý večer. Jaké to je manažovat tým, který vyhrál 12 z posledních 13 zápasů? Tak je to příjemný samozřejmě pro nás, ten start se nám povede, to jsme si přáli a jenom si všichni přejeme, aby nám to takhle pokračovalo. Vy jste sportovní manažer, Petr Ton je sportovní ředitel, ale pro spoustu lidí jsou ty tituly hrozně matoucí. Jak to tedy máte rozdělené? Jaké jsou vaše kompetence? Tak já se víc starám jakoby o mužstvo a Petr to zastřešuje jakoby celý ten sportovní úsek i z mládeží. Když jsou dva na nějaké, řekněme, stejné úrovni, tak někdy třeba potřebují toho třetího, aby je rozsoudil, když se nedokáží shodnout. Jak to máte zařízené vy? Kdo vás rozsoudí? Tak my máme ještě generální manažerku, ta nás rozsoudí, ale... Tak ale ta má to právo veta, jo? Určitě. Ale jinak ve většině případů se ve finále shodneme, i když nějaký neschody určitě jsou, ale ve finále se shodneme. Kdo z vás dvou je první ráno v kanceláři? No, jakdy. Dneska jsem byl já, protože jsem spojil příjemný s užitečným a šel jsem ještě s mladým na trénink, takže už jsem byl 6 hodin ráno v práci. A má někdo třeba v kanceláři lepší místo u okna nebo blíž ke kávovaru? Tak samozřejmě to nějak, má to nejlepší. Jo. Všele. Vy jste v minulé sezóně zažil trošku jinou Spartu, taky takovou, která po první čtvrtině byla na čele, ale pak hodně spadla dolů a vy sám jste musel obléknout výstroj, abyste pomohl ještě Spartě zachránit alespoň před kolo. V čem je ta letošní Sparta jiná? Tak my doufáme, že je všechno jiný. Doufáme, že ten tým si po nějakých těch změnách, co jsme udělali, takže si to sedlo a vlastně máme i ty trenéry máme zkušenější po tom Loňsku, takže věříme tomu, že prostě ty kluci, který přišli, takže ten tým opravdu zvedli a pomohli nám k těm lepším výsledkům a že se ten loňský pád, který přišel vlastně touhle dobou, nebude opakovat. Je spousta statistik, ve kterých Sparta je mezi prvními týmy. Je to počet branek na utkání, jste druzí v počtu inkasovaných gólů. Daří se brankářů, máte velmi dobré přesilovky. Který z těch aspektů té spartianské kvality vás nejvíc těší osobně? Tak mě nejvíc těší osobně to, že dáváme hodně gólů, protože vlastně první věc, kterou jsme chtěli zlepšit, je samozřejmě vyhrávat před domácím publikem, který je fantastický a chodí hodně lidí tady, co si strašně vážíme a co bychom chtěli udržet. Takže vyhrávat na domácím ledě a dávat spoustu gólů samozřejmě, protože to diváky zajímá nejvíc. Ale aby jsme jenom Spartu nechválili, máte nejvíc vyloučených hráčů v extralize před dnešními zápasy 18. kola Tipsport extraligy. Jak moc velké nebo závažné téma to pro vás je i v tom období bezvětří, kdy Spartě se daří a Sparta šlape? Tak určitě to je věc, na který chceme zapracovat, protože do playoff se tyhle ty věci moc nevyplácejí a být hodně vyloučovaný v playoff většinou se to hodně trestá. Já jsem sunul jednu otázku Romana Málka, tohle ho primárně zajímalo. Jak má Sparta ošetřený scouting hráčů po, řekněme, morální stránce? Jak třeba máte zjištěno charakterové vlastnosti hráčů, aby dobře zapadly do kabiny, jestli si to řešíte sami s Petrem, nebo na to máte vyčleněného nějakého člověka? No tak po této stránce se snažíme s to nějakým si to hodně zjistit. Samozřejmě já jsem, není to dlouho, co jsem ještě hrál ten hokej a to nějak to samý, takže spoustu kluků ještě známe osobně a nebo se poptáme a jak vlastně Roman se správně zeptal, i pro nás je tohle to hodně důležitá věc. Máte hodně hráčů, řekněme, které půjčujete na hostování. Ono to vypadá, že vlastně jste si opravdu udělali v létě domácí úkol. Snažili jste se vykrýt všechny rohy a máte na každý post jednoho nebo hráče navíc, tak aby vás třeba nepotkal ten stejný problém se zraněnými jako v minulé sezóně. Je to tak? Je to tak. My jsme měli problém už s obranou od začátku vlastně letošní sezóny, už v létě, kdy se nám vlastně najednou zranili 4 obránci, takže vlastně nějakým způsobem to mužstvo bylo více méně i předimenzovaný v těch věcech a jak už jsem říkal na začátku, tím, že jsme přivedli pár nových hráčů, tak spoustu dalších jsme měli pod smlouvou,
Takže vlastně až teď jsme pustili některý kluky na hostování, aby prostě hráli. Jsou to kluci jako třeba Jirka Černou, který má u nás ještě na příští rok vlastně opci a je to náš hráč, takže toho budeme sledovat a chceme, aby hrál. Takže vlastně teď jsme ho uvolnili třeba do Karlových Varů, aby prostě co nejvíc hrál a samozřejmě ho budeme sledovat. Jsme vás viděli i s Petrem Tonem na střídačce v nějakých 10 minut před začátkem zápasu nebo během rozbruslení to bylo. To je velice sympatické, že prostě pánové v oblecích z managementu klubu jdou taky dolů a prostě udržují si ten kontakt s mužstvem. A tak my nejsme žádný bafuňáři, my jsme furt hráči, takže k tomu ledu nás to furt táhne. Cítíte se třeba na to, že byste si jako někdy třeba na tréninku s klukama sklouzli, nemyslím samozřejmě do zápasu, Sparta nic takového zatím nepotřebuje, ale prostě jestli obléct výstroj a jen tak se projet na ledě. Tak po tréninku třeba, až kluci odejdou všichni, aby nás neviděli, aby nás neměli legraci, tak určitě na to vypocení je to fajn a to určitě uděláme a budeme dělat dál, ale s klukama už určitě ne. Při pohledu na Spartu, jak hraje, jaké má výsledky, jaké má statistiky, ono se ani nedá pomalu říci, kdo je ten hlavní tahoun týmu. Jsou to zdá se všichni. Ale já se přesto zeptám na jednoho konkrétního hráče, na Jiřího Smejkala, který teď byl v reprezentaci, vysloužil si s Michalem Řebíkem to místo na Karela Cupu. Proč si ho Miloš Říha podle vás vybral? Tak Smejk hrál teď výborně v té lajně s Davidem Tomáškem a s Michalem Řepíkem. A tam dělá takovou tu černou práci, co není moc vidět, ale dává i důležitý góly a hrál výborně, takže já si myslím, že naprosto po právu byl nominovaný a zasloužil si ten první reprezentační start. Nechtěli jste třeba víc hráčů, aby bylo vybráno ze Sparty do nároďáku? Tak my jsme měli, ale bohužel už jsme se o tom bavili a kluci měli nějaký zdravotní problémy a bohužel ta reprezentační pauza slouží i k tomu, aby se ty kluci doléčili a my je potřebujeme mít zdraví. Takže jsme, bohužel, tři kluci se museli omluvit.